Konec letních prázdnin patřil ve Tvrdonicích samozřejmě dětem, které po dvou měsících lenošení, dopoledního vyspávání, chození na koupaliště, cestování a užívání si s kamarády čekají školní lavice, ty menší zase návrat k zaběhnutému školkovému režimu. Kulturní komise pro ně připravila rozloučení se s prázdninami ve filmovém stylu. My dneska zahajujeme pravidelné letní kino, které má ve Tvrdonicích mnohaletou tradici, řekla bych, že desetiletí to trvá. Tady se promítaly filmy v létě už někdy v 70. letech a dneska trošku netradičně zahajujeme dětským filmem, protože asi tak před 15 lety se tady stalo tradicí, že se loučíme s prázdninami ve Tvrdonicích, to se děje v mnoha obcích a my jsme zvolili takovou formu, že se sejdeme na náměstí, máme lampionový průvod přes Tvrdonice, děti se na toho strašně těší, viděli jste sami, bylo jich tam spousta a končíme právě tu procházku s těmi lampiony tady v letním kině a promítáme dětem barevnou pohádku. A co promítáte? Dneska promítáme Příšerákovi dvojku. To si v podstatě dělali, jsme si takový průzkum mezi dětma, mezi známýma, mezi rodičema, takže to si v podstatě tak nějak vybrali. Kromě těch větších měli dovoleno trošičku ponocovat i nejmenší dětičky, takže pokud neusnuli v půlce pohádky, měli nezapomenutelný zážitek, který si zřejmě v průběhu školního roku jen tak nezopakují. A vydrží děti tak dlouho sedět v kině? Ty větší jo, ty menší třeba s nimi odejdou, rodiče v půlce, děti začnou zaspávat, ale určitě je to pro ně zážitek s lampionem, jednak večer venku, večer v kině, je tady popcorn, škoda, že nemůžou diváci cítit, jak to voní krásně, je tady jiné občerstvení, takže určitě si myslíme, že je to pro děti takový velký zážitek. A kolik dětí šlo v průvodu dneska? Já si myslím, že lampionu jsem jenom tak úplně rychle napočítala, možná víc jak 80, co jsem si jenom tak já dělala takové trošku odhadem. A samozřejmě těch dospěláků určitě taky tolik bylo v doprovodu. Takže myslím si, že ano, že je to akce, která se líbí, která se vyplatí a to my jsme rádi a rádi ji pořádáme. Letní kino ve Tvrdonickém amfiteátru, které začalo právě poslední srpnovou neděli pohádkou pro děti Příšerákovi 2, pokračovalo filmy Betlémské světlo a Prezidentka až do předvečera začátku školního roku, kdy mohli návštěvníci vidět Vyšehrad film. Promítáme 4 večery, budeme promítat do středy, budeme promítat ještě v pondělí, v úterý a ve středu. Máme to ve Tvrdonicích trošku obráceně letos, většinou začínáme ve středu a končíme v sobotu, ale letos jsme zvolili jsme tuto formu, protože syn naší paní, která pracuje na obci, tady měl včera svatbu, tak jsme nechtěli narušovat svatbu, tak jsme trošku ty letňáky posunuli. Když se děti s rodiči sešly po setmění na Tvrdonickém náměstí, vypadalo to, jako by někdo vypustil roj světlušek všech možných barev, který se začal pozvolna stěhovat k letnímu kinu. Lampionové průvody mají přitom ve Tvrdonicích dlouholetou tradici. Letní kina tady byly, my jsme jenom teda vymysleli něco pro děti, že bychom nějakým způsobem ukončili prázdniny a zkusili jsme lampionový průvod. Když jsme s tím teda začínali před těmi možná 10-15 lety, tak ještě ani tolik lampionků nebylo, takže jsme museli na obci zakoupit i nějaké lampionky a nachystat to dětem, se na to vzpomínám, že jsem to zháněl, dřívka, chystali jsme jim to a většina ještě byla svíčkových. Dneska už, když to vidíme, tak už jsou různé bateriové, děti už jsou nachystané, takže už je to trošku o něčem jiném, ale přece jenom, když nějaký ten lampionek zhořel, tak ta atmosféra byla trošku jiná. No.